Česká televize uvádí anglický seriál. Já jsem prasátko Pepa. Tohle je můj malý bratříček Tom. A moje maminka. A tohle je můj tatínek. Prasátko Pepina. Hodina baletu. Pepa jde na svoji první hodinu baletu. Tohle je Madame Gazela, baletní učitelka. Ahoj, ty jsi tady určitě nová. Já jsem Madame Gazela. Zdravím vás, madam. Jsi moc roztomilá. Vítám tě na tvé první hodině klasického baletu. Vyzvednu tě později. Naschledanou. Dobře se bav. A tady jsou kamarádi Pepy. Kočička Máňa, ovečka Zuzka, pes Dany, zajíc Rebeka a poník Péťa. Klid, děti. Dnes mezi nás zavítala nová žačka, prasátko Pepa. Takže Pepi, zařaď se. Ahoj všichni. Ahoj, Pepi. Nej. Děti, začneme s demi-plie. Demi-plie. A teď malé poskočení. Petit-jeté. Pěkně ladně a jemně. Petit-jeté. Ladně a jemně. Petit-jeté. Jemně a ladně. Takový balet je ohromně zábavný. Ruce vzhůru. Představte si, že jste překrásné labutě. A jaký zvuk podle vás asi takové labutě vydávají? Jemně a ladně. Pepě se ten tanec moc líbí a dětem také. Mami, mami, tančili jsme jako labutě. Pepa si vedla moc dobře. Tančila jsem s lehkostí a ladností. To muselo být hezké. Chceš vidět, jak jsem to dělala, mami? Nejdříve pojedeme domů a pak nám všem ukážeš, jak si to dělala. Naschledanou! Pepa dorazila s maminkou domů. Tati, Tome, za chvíli vám ukážu, jak se tančí balet. Je to složité? Pro mě to bylo snadné, ale pro vás, pro všechny, by to bylo hrozně těžké. Nejdřív potřebujeme hudbu. Dobře. A teď, Tome, tatínku a maminko, musíte dělat to samé, co já. Madame Gazela říkala legrační slova, ale vlastně se jen pokrčují kolena a skáče se. A to je petit-jeté. Tati, ty ta směšná slůvka znáš. Byli jsme s maminkou kdysi v baletu moc dobří. Buď opatrný, tatínku. Naše nejoblíbenější bylo pade-de. Hopla! To nebylo zrovna přesně ono. Ten náš tatínek. Možná bychom ten balet měli přenechat Pepě. Ano, já jsem v tom nejlepší. Jsem překrásná labuť. České znění vyrobilo Centrum tvorby pro děti a mládež 2006.